Pipa Peppercornová a domácí mazlíčci. Charlotte Habersacková. 12. kapitola. Kanárek na útěku. Když se Pipa s Glorií vrátili domů, váleli se Lukáš s Tomášem už dávno u televize. Nezvedli od ní oči, ani když děvčata stěhovala velkou klec na jídelní stůl a dávala do ní kanárka. Aspoň, že pověsili prádlo, pomyslela si Glorie. Stáli před klecí a pozorovali kanárka, který se díval na kluky, jak sledují televizi. Na kanárka se Glorie nemohla vynadívat. Kakáč! Zakřičel Jindra a tahal Glorii za kalhoty, ale Glorie si ho nevšímala. Jak mu budeme říkat, zeptala se Pipa. Co třeba pípáček? Glorie zavrtěla hlavou. To spíš Čunťa. Dobrý, řekla Pipa. To je jako Punťa. Mimochodem, neměli bychom ho nechat proletět? A otevřela malá dvířka v kleci. Mám kakáč, zatahal ji Jindra za kalhoty. Ale Pipa si toho nevšímala. Lákala kanárka na zeníčka, aby vylezl ven z klece. Jindva má kakáč, křičel teď Jindra a začal šťouchat Pipu do ruky tak, až ji to začalo lechtat. Pipa se zachichotala a najednou všichni ucítili hrozný smrad. Kuláč, vykřikl Lukáš a vyskočil z gauče. Doběhli do kuchyně, ale kuláč ještě upečený nebyl a krásně voněl. Když se vrátili do jídelny, zase to cítili a šlo to od Jindry, kterému na hlavě seděl Čunťa. Jindva má kakáč, hlásil Jindra hrdě. To ne, zacpala si Glorie nos. Musíme mu vyměnit plínku. A běžela otevřít okno. Jinak nám tím smradem Čunťa umře. Jenže Čunťa neumřel, ale tím oknem uletěl. A pryč, vzhůru, ke slunci. Ajta, vykřikla Glorie. Za ním, volala Pipa a vyběhla na schodiště. Sedla si na rohošku a vpředu ji zvedla. Sjedeme schody jako na saních, to bude rychlejší. Glorie přisedla za Pipu, chytila ji kolem břicha a pustili se ze schodu jako po tobogánu. Pryč z cesty, trhané, vykřikla Pipa, jinak tě smeteme. Oj, lekl se Štefan, který právě vynášel odpadky a uskočil stranou. Co blbnete? Volala za nimi 13letá Róza, která je neslyšela, protože má v uších pořád sluchátka, a kterou tak minuli. Když dorazili do přízemí, vyběhli z domu a mohli si hlavy ukroutit, jak se dívali do nebe, ale po Čunťovi ani stopy. Jen samé mraky. Pí, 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 volala Pipa k zataženému nebi. Chodila v kruhu a najednou narazila do měkké zdi. Byla to Gloriina máma. Hejda, škubla sebou máma, až jí grilované kuře spadlo na zem a bramborový salát taky.